vážení a milí přátelé, paní ministrině, jsme se tady sešli při takové netradiční události, na možná netradičním místě, v klubovně, kde se normálně scházejí děti, mladí lidé, kde se hrajou hry, připravuje se program a snažíme se nějak posunout na naší stezce nejenom vědění, ale i nějakého sebezdokonalování mravního. Jsme v klubovně kmene Walden Ligy lesní moudrosti, což je kmen, ve kterém jsem vyrostl. Ve 13. přišla revoluce a tak jsme s kamarády založili ten kmen a tím kmenem prošli už dneska jako stovky lidí a tady většina z nás byla z Davids a máme k tomu velmi blízko. A tak proto jsem rád, že jsme se tady dneska mohli sejít, protože se tady budeme bavit o činnostech, ale možná o zážitcích, možná o vzpomínkách, které zažili mladí lidé, kteří jsou tady s námi v panelu. Ale protože my ty naše schůzky vždycky nějak zahajujeme, aby si všichni uvědomili, že už je začátek, tak my zpíváme třeba nějakou píseň, tak tím vás dneska nebudu trápit. Ale zapálím tady čtyřnásobný oheň, což je toto na stole. My máme takový hudkartelský zákon, který říká, jak se máme chovat, je to něco jako křesťanský desatero, a tím vás taky nebudu zatěžovat. Takže tady řeknu jenom tu úplně nejkratší formu těchto symbolů, kdy my se tedy snažíme rozvíjet všestranně, jsou to nějaké čtyři směry. Ten jeden je zasvěcený kráse, druhý pravdě, třetí síle a čtvrtý lásce. A to se spojí do nějakého středního ohně, kterému říkáme podle indiánské symboliky oheň velkého ducha. A když máme setkání, která jsou taková významnější, třeba nějaké sněmy, tak zapalujeme vždycky ten čtyřnásobný oheň, abychom si připomněli, jakým ideálům tedy směřujeme a abychom na sebe nekřičeli a měli se rádi, aby to jednání dopadlo zdárně. Takže já tady zapálím. Zapálím světlo krásy. Pravdy. Síly. Lásky. Tyto světla se zbíhají ve středu, kde zapaluje svíci na počest velkého ducha. Dovolte mi, abych představil naše panelisty, obzvlášť tedy bych chtěl přivítat paní ministryni. Ahoj, já jsem Kateřina Mašemata. Kateřina Mašemata. Jelikož jsme v klubovně, kde se tady oslovujeme křestními jmény, tak všichni tam máte křestní jméno. Je to i z toho praktického důvodu, že já si jméno moc nepamatuju, takže abych tak jako viděl. Takže kdyby se někdo urazil, že je vyvolán křestním jménem, tak to je prostě daň za to, že je v klubovně. To se omlouvám. Paní ministryně přišla do provodu. Kateřina přišla do provodu Simony, což je náměstkyně pro skupinu sportu a mládeže. Vítejte. A ještě mě těší, že tady máme radní také z Prahy 6, pana Libora Bezděka, radní pro volný čas. Libora. A že tady máme i tady pana poslance Vlčka, jestli se nepletu. Ano, tady Jirka. Jirka. Z Davids. Jirka z Davids, který tady šel tedy zrovna kolem a potkal se tady s Kateřinou. Takže Kateřina může být, tak šel dál. Že se taky zastaví. Pak tady máme spoustu zástupců různých organizací, kteří se potom představí v té druhé polovině, kdy bude prostor pro pokládání dotazů. A teď představím naše panelisty. Mladé lidi, my jsme měli takovou vizi, že nechceme, aby to byla tisková konference, kde se posadí ti mládežníci mého věku a budou právě to tom, jak probíhá práce s dětma z mládeží. Takže já jsem jenom takový relikt přestálého mládežníka, který na sebe vzal tu roli hostitele a moderátora, ale jinak jsme se zaměřili, teda stanovili jsme nějaký věkový limit, aby tedy to byli lidé mladí, kteří si ještě vzpomenou, co se v těch organizacích naučili, protože u těch starých to už je potom nějaká recyklace, jenom vzpomínek. Takže Zbyněk je z Asociace turistických podílů mládeže, Kateřina je z Pioníra, Libor je z Junáka českého skauta, Klára je z České debatní společnosti a Magda je z Inky. Takže je to taková pestrá paleta organizací. Nejsou to samozřejmě všechny organizace, protože jenom v České radě dětí a mládeže těch organizací 100 a dohromady je to víc než 250 000 dětí a mladých lidí, kteří jsou takto zastřešení. Takže všichni tady sedět nemohou, ale snažili jsme se vybrat
pestrou paletu těch organizací, kdy každá dělá trošičku něco jiného a ty organizace se vzájemně doplňují a snažili jsme se vybrat i zajímavé osudy, čili zajímavé mladé lidi, kteří se cítí být ovlivněni tím, co zažili v těch svých organizacích a nedají na to dopustit a byli ochotní tady o tom přijít po vyprávě. Pokud byste, Kateřino, chtěla něco říct úvodem, tak klidně pro to teďko je prostor. Já chci říct, moc děkuju za tu možnost tady být s vámi a těším se, až to uslyším na vlastní uši mládežníky. Já se přiznám, jsem byla pionýrka, tak já tady potom s Kateřinou zkusím zavzpomínat taky třeba. Co bylo vtipný, když jsem si tady psala ty poznámky, tak Kateřina je Vlachová. No a já jsem Vlachová, no, to je dobrý jako... Právě, jo, takže... To se dá nějakým způsobem využít. Takže pioníři mají zastoupení takovou jako jednu seniorku, jednu juniorku v panelu, taková mírná diskriminace. A ještě tady mají předsedu. No, to je fakt hrůza, jako takové možná ostatní to snesla. Já myslím, že jo. Máme silné zastoupení. Já bych se chtěl, ta debata bude trvat zhruba hodinu a půl a bude rozdělená do třech bloků. V té první polovině trochu vyspovídám panelisty a budeme se snažit si udělat obrázek o tom, co se dá v organizaci naučit, k čemu to může být dobré a z pohledu toho člověka samotného a z pohledu okolí. Čili ten jeden dotaz bude zhruba takový, co si myslíte, že jste se v té organizaci naučili a k čemu vám to bylo. A ten druhý dotaz bude, co si myslíte, že si myslí vaše okolí o vás. Jestli to je vůbec jako reálná ta představa, do jakých situací se dostáváte. A ten třetí dotaz bude směřovaný na výchovu, protože se všichni zabýváme výchovou, někdo menší, někdo větší dětí, někdo starších dětí, někdo třeba těch vedoucích. A tak ten třetí dotaz bude směřovat na výchovu, takové ty, aby jsme měli nějaké ty trendy, co se potom někde uvedou, jak se tedy dneska vyvíjí mládež a kam to směřuje. A v tom druhém panelu bude potom, nebo v té druhé části bude prostor potom pro vás na kladení dotazů. Já jsem některé dotazy shromáždil, protože třeba někdo nemohl přijet, tak mi napsal dotaz, ať se teda na to jako zeptám. Takže když tak, kdyby se nikdo neptal, tak já nějaký dotazy mám, aby to nebylo úplně prázdný. A pak bude třetí část a ta bude úplně volná, to vás pozveme na občerstvení. Občerstvení v té vedlejší místnosti, to je asi třetinová než tady tam. A tomu odpovídá i ta velikost toho občerstvení, takže nečekejte žádný zázem. Takže já bych to vzal od kraje a zeptal bych se Magdy. Magda je z Imky, zabývá se tam velmi specifickou činností, skoro bych řekl až uměleckou. A jak, co ty si nejvíc ceníš na to, čím jsi prošla v Imce a jaký máš pocit, kam tě to posunulo, jak tě to nasměrovalo a jak jsi to potom zúročila ve svém životě, další tedy, nebo neimkařské. Já jsem přišla do Imky, když mi bylo 12 let, takže jsem byla jako dítě a prošla jsem tím programem, kterým se věnuju dosud. Je to program Tencing, což je hudební sociální aktivita pro mladý lidi. A prošla jsem to opravdu od začátku, od toho prostě účastníka, který jenom přijímá to, co se pro ně připraví, až po to, co dělám teď, což je výchova těch mladých vedoucí. Takže já myslím si, že můžu s klidem říct, že díky jim jsem úplně jako jiným člověkem, než bych byla bez ní. A myslím si, že se dá říct, že i lepším. A opravdu se dá říct, že všechno, co v životě opravdu potřebuji, jsem se naučila v Imce. A je to spousta přijatých hodnot. Mohla jsem si vyzkoušet vést lidi, organizovat různé akce. A dalo mi to nějaký zdravý sebevědomí. A myslím si, že tohle jsou věci, které se každému v životě hodí. A vím, že je teď zúročuju i ve svém profesním životě, i ve škole se mi to hodilo. A když jsi třeba přišla do nějaké situace se svými vrstevníky, třeba ve škole nebo potom v nějakých pracovních příležitostech, projevilo se to nějakým způsobem právě ty hodnoty, které jsi pojmenovala? Zúročila jsi to potom? Já si myslím, že jo. Hodně nějaká ta schopnost spolupráce a nějakého dialogu, schopnost nějakým způsobem komunikovat, i když prostě se nemůžeme shodnout a všechny tyhle ty věci jsem jima musela projít v té Imce a v té práci se to, v té práci nebo v té škole a v tom kolektivu se to zúročuje. Ty jsi řekla, že díky Imce jsi se stala lepším člověkem. Znamená to, že tedy tu organizaci nebo ten systém výkonný si neceníš jenom v té rovině vzdělávací, ale
i v rovině nějakého, řekněme, duchovního růstu nebo rozvoje osobnosti? Myslím si, že určitě Enka se na to hodně zaměřuje, že se snaží o, podobně jako máte vy čtyři ohně, tak my máme tři, my máme jenom tři. Ale snažíme se o jakoby rovnoměrný rozvoj těla, ducha i duše. A tohle jsou tři složky člověka, který je důležitý nějakým způsobem krmit rovnoměrně. A myslím si, že v dnešní společnosti třeba ten duch a duše trošku upadají, nebo naopak v tom klasickém schonu denním naopak to tělo trošku chřadne. A už jenom ta myšlenka toho, že opravdu musíme myslet na všechny tyhle tři složky toho našeho života nebo ty naší bytosti, je hrozně důležitý a často se na to zapomíná. Ty jsi zmínila nebo vypíchla si i komunikaci. Když bych se tady obrátil ke Kláře, tak Klára je z České debatní společnosti, což je organizace, jejíž bytostním posláním je komunikovat a zlepšovat se v té komunikaci. Je ta komunikace samoučelná? Já předpokládám, že ne, že zatím ještě někde něco je, že to asi není smyslem se sejít a udělat debatu a v té debatě to někomu natřít, ale že tam zřejmě bude ještě něco v pozadí. Právě ne, přesně jak to říkáš, Aleši, není smyslem sejít se a setřít toho soupeře v nějakém argumentačním souboji, jak to může na první pohled znít. Ale debata je poměrně komplexní záležitost a lidé, kteří se zabývají debatováním nebo kteří se účastní debatování, si díky tomu rozšiřují všeobecný přehled, jelikož vlastně v rámci toho debatování se zajímáme nebo dostáváme se do hloubky různých témat, a ať už jsou to aktuální řešená témata, nějaké aktuální otázky v rámci České republiky nebo světa. Ne, jako vážně, tak kdybych měla říct nějaký příklad, tak nějaký jakoby témata, kterými se zabývají vlastně všichni, jsou eutanázie, trest smrti a potom třeba aktuální otázka uprchlíků a tak dále. A nebo jsou to právě ještě otázky, jako je třeba Benešovy dekrety, nebo prostě jakoby je možnost v rámci toho debatování se dostat do těch témat do hloubky, diskutovat s lidma o nich, argumentovat na to téma a potom jakoby díky tomu si to lidé rozšiřují všeobecně třeba. Jasně. Čili není to jenom ten přínos ve zdokonalování se techniky diskuze a užívání si toho pocitu, že jsem v té diskuzi byl lepší než ten druhý, ale teda vidím tam ten vzdělávací rozměr. Přesně tak. Protože o tom tématu, aby člověk mohl věrohodně diskutovat, se musí nejdřív něco naučit. Přesně tak. A ty témata jsou poměrně všestranné a dost kontroverzní. Přesně tak. Takže to posouvá tímhle tím směrem. A jak se v tom dělat? Dá se třeba cvičit nějaký soucit? Jako, já jsem byl účasten nějaký té soutěže, té debatní ligy, teda jenom jako divák. Všechno to bylo v angličtině, já jsem jim skoro nerozuměl, že to studenti prémiových gymnázií, odehrávalo se to v poslanecké sněmovně. A ty si tam rozdělili role a sekali, a teď jako někdo vyhrál. A na mě to bylo takový hrozně tvrdý. Jako, jo. Pojavili se tam někdy tak jako nějaký soucit? Nejsem si jistá, jestli odpovím správně na tu otázku, ale soudci. Tak samozřejmě bavíme se i o tématech, která jsou soudci. ale to asi není směr tvé otázky. Kdybys měla tedy skrnout, mělo to vliv třeba na, prošla si různými jako debatami, byla si činná nebo si činná ve vaší organizaci, mělo to vliv na směrování v tvém vzdělávání třeba? Rozumě. Jo. Právě díky tomu, že jsem se ve své organizaci, že mám ten všeobecný přehled a že jsem si mohla vyzkoušet práci s dětmi a mládeží, vlastně už na gymnáziu jsem mohla lektorovat v rámci své organizace, tak to se potom spolu podílelo na rozhodování o mém dalším studiu. A aktuálně studuji pedagogiku volného času a speciální pedagogiku, takže právě o paní Kateřině neustále diskutujeme ve škole. Dobrá zpráva. Většinou v pozitivním smyslu. Mě učitelé vždycky říkají, my jsme o vás vždycky mluvili teď, paní ministryně, no někdy dobře o vás mluvíme, někdy nadáváme, to je úplně v pořádku. Dobrá, takže... A potom třeba, já jsem zapomněla, co jsem chtěla říct. Ne, sociální pedagogika. Ne, speciální pedagogika. Speciální pedagogika. Pedagogika volného času,
A potom třeba moje aktuální téma bakalářské práce, kterou píšu, je, že vytvářím metodiku debatování jako volnočasové aktivity. A no, tak asi tak. Ne, on tam ten sociální a soucitný rozměr určitě je, protože já jsem si teď vybavil úplně vlastně pravznik té debatní ligy, tak to byla v podstatě sociální aktivita někde v chudinských čtvrtích, jestli se nepletu. Tak tohle... Je to tak, takže má to úplně sociální pozadí. Dobře, děkuju. Já bych to teď vzal z druhého konce. Zbyněk je z tradiční organizace, z turistických oddílů mládeže, z Tomíku. Prošel si oddílem v podstatě od chlapce. Dneska vedeš v organizaci, pomáháš, pracuješ pro organizaci jako dobrovolník. Jak tě to ovlivnilo v tvém, řekněme, profesním životě? Že jsi student, ale třeba ve výběru tvýho povolání, nebo jak tě to posunulo v tvém osobním životě? Jak jsi řekl, já jsem v Tomíkách už od svých 8 let, což je vlastně více půlka mého života. Je to trochu paradox, že cesta výběru mé školy je spíš technická, ale vlastně chtěl bych, proto je to ten kontrast, a bych chtěl nějak skloubit tu techniku s tou přírodou, se kterou vlastně my sbližujeme děti. Není to určitě, to není tak jako Liga lesní moudrosti, ale... Ale asi náš oddíl jako typický pražský pro ty zříčkané městské děti se snažíme naučit nějaké úctě k přírodě, trochu aspoň, aby dokázali se samostatně třeba balit na výlety. Máme každý měsíc, máme víkendovku, tak myslím, že hlavně to mě třeba naučilo samostatnosti. Jako Dodalo ti to třeba sebevědomí potom pro nějaký jednání, kdy jsi musel třeba vystoupit před ostatní, musel si zorganizovat někoho. Pomohla ti tahle ta zkušenost v oddílu? Já si myslím, že určitě, že vlastně jenom z toho tábora na začátku, kdy se tam člověk musí o sebe postarat 3 týdny sám, tam nemá nikoho než kamarády a vedoucí, chybí rodiče, jako všichni jsme se tím prošli, vše mládí. A tak... Sleduješ třeba, že... Když můžeš porovnat nějakou partu třeba v organizaci, jako jsou Tomíci, a nějakou běžnou partu, která je třeba na ulici nebo spolužáků, myslíš, že ti lidé mají k sobě větší úctu, že za tu dobu, co jsou v tom oddíle, dokážou k sobě najít takovou cestu a přiblížit se tak, že sebe vzájemně respektují, jsou tolerantní, dokážou tam přijmout všechny jinakosti, protože že jo, každý je jiný a ti lidé se spolu naučí žít. Pozoroval jsi někdy takovýhle rozdíl mezi tím světem právě třeba v oddíle a venku? Určitě je to znatelný rozdíl. A zase v tom oddíle bývá dost dětí z jedné třídy, z jedné školy, tak pak ty partičky vytvářejí, ale myslím si, že to i stmeluje spíš, že vlastně posiluje jejich vzájemné vztahy k sobě, než když se potkávají jenom ve škole. Čili máš... Nebo věříš tomu, že ta mimoškolní aktivita může pozitivně ovlivnit třeba i to klima ve třídě? Že ty děti, které projdou v tom oddíle a pak se nějakým způsobem vyskytují v té třídě, že můžou jako okolo sebe šířit takovej nějakou pozitivní energii, která třeba tu třídu proměňuje k lepšímu? Určitě. To jako nemám co dodat. Jo. Souhlasím s tebou. My tomu říkáme propojování formálního a neformálního vzdělávání. A potom si to někdo musel představí, ale myslím, že jsme to rozebrali a že to bude Kateřina Spionýra, což je taky tradiční organizace, tábory se dalo víc asi velmi, velmi podobný jako Tomíci, co se týká takového toho vizuálna. V čem konkrétně si ceníš Pionýra, že tě obohatil, že tě připravil na život, že tě nějakým způsobem posunul? To je moc pěkná otázka, protože Pionýr mi hrozně moc dal a pomohl mi v pubertě, ve zpívání, v dětství. Jak to říct jednoduše, já jsem, doma to nebylo úplně nejlepší a dostala jsem se
do party lidí, která mě najednou rozuměla, dávala mi příležitosti, protože já jsem nejmladší dítě, na který se zapomnělo. Takže já jsem tady dostala spoustu možností a příležitostí, co zkusit. Najednou jsem byla sama za sebe, nebyla jsem tažená svými sourozenci, ale najednou jsem byla sama za sebe. Když jsem udělala chybu, což člověk v těch 12, 13, 15 dělá, tak mi to najednou nikdo jako ve škole nebo doma neomlátil o pusu, ale naopak mi jako postavili vyšší cíl a jako vezli mě a snažili se mě táhnout dál a posunout mě někam, abych se jako poučila. Teď to zní teda hrozně školsky, ale jasně řečeno, já jsem v Pioníru našla skupinu lidí, partu lidí, která mi v pubertě strašně pomohla, abych byla sama za sebe, abych se věřila a abych se posunula někam dál. Vyústilo to v to, že jsem šla studovat pedagogickou fakultu. A skončila jsem jako učitelka na základní škole. A bavíte se tady o Kateřině? Já se jmenuji Kateřina Vlachová, no tak co myslíš? To je, co já myslíš? Budu odpovědět, že se bavíte na účet Kateřiny, ale ta otázka byla, jestli se bavíte. Bavíte, je to jasný, to asi musíte. Já se nejradši bavím se svými žáky a ne s vedením na téma jako co budeme dělat. Já se radši věnuju těm svým dětem, učím v centru Smíchová, kde ty děti mají svých problémů dost. Učím přírodopis, to díky teda Pioníru, protože ten stav jako k přírodě tam se tam byl a když jsem měla jít to studovat, tak jako biologie byla jasná, ale abych to vzala jinak. Já tam mám děti v těch třídách, které mají existenční problémy a do půlnoci se musí starat jako o své mladší sourozence nebo schánět rodiče. A potom přijdou ke mně na hodinu a já po nich chci vědět, jak vypadá čolek. A oni se tak jako... není to úplně jednoduchá situace a já jsem díky tomu, jak mě jako... Já jsem taky měla nějaký problémy, z domova jsem si je nesla. V Pioníru jsem potkala vedoucí kamarády, který se mě čapli a táhli mě nějakým směrem. Nevím, jestli správný, ale dali tomu směr a já jsem najednou získala nějaký pravidla, zásady, něco, čemu bych se chtěla přiblížit, nějaký vzory. A tady jsem, díky tomuhle jsem pochopila, že to jako fakt má smysl. A teď teda, promiňte paní ministrině, ale já jako občas úplně neřeším, co máme mít jako přesně, jak jsme strkně daný za daných podmínek. A je pro mě jako díky tomuhle všemu strašně důležitý v těch dětech vzbudit zájem, a být jim tím průvodcem a ukazovat jim, jak to všechno může být, když jenom trošku budou chtít, když se otevřou a nechají mi pomoct jim. Já neříkám, že chci spasit svět a chci spasit všechny děti, to vůbec ne. Ale díky Pioníru a díky tomu, jak se ve mně lidi v Pioníru zachovali a co všechno mi nabídli, ta všestrannost, já jsem potkala strašnou spoustu nových lidí a různých typů lidí, tak jsem pochopila, že by bylo fajn, aby tohleto zažívali jako všechny děti. A i ty, nad kterýma, přiznejme si to vlastně na tom Smíchově, ty lidi často zlomí hůl. A zdálo se mi to jako strašně škoda. Takže mě jako nebylo nikdy cizí, nebo špatně řečeno, nevidělo mi vzít ten čas a jít s těma dětma někam. Byť to prostě bylo nad rámec jako nějakého pracovního úvazku, protože jsem jako neměla rodinu, nebyla jsem daná tehdy, pár lety, ale to, jak se Pionír zachoval ke mně a co jsem našla tam, chci dát tím dětem teď, tý základce. Libora mi se zeptal. Libor je z Junáka, českého skautu, velká tradiční organizace. Libora, tam je úplně přímá souvislost v podstatě s tvojí prací, kterou se dneska zabýváš. I když z toho, co jsi mi napsal, to rozpětí mi přišlo poměrně široký být. Etnograf, konzultant. Pokračuje, jsem zvědavý, co si pamatuješ. A pracovat pro nejúspěšnější firmy v regionu. To je poměrně jako široký, až jsem si pod tím skoro jako nedokázal představit. Ale ty jsi to tam shrnul tak, že v podstatě tvojí školou byl scout a to, co jsem se naučil pro výkon svého povolání, jsem se naučil ve scoutu. Je to tak? Je to tak? Já teďka chápu, proč se mě ptal, kolik mi je let, protože jsem tam asi vypsal příliš mnoho věcí a s tomu možná nevěřil, jestli to je pravda. Já se opravdu pohybuju mezi nejúspěšnějšími firmami, ať už přes finanční sektor, přes neziskový sektor.
a těm firmám se snažím radit s tím, aby si přišli na to, kam chtějí směřovat. Prostě nějakým způsobem s nimi trávím čas a pomáhám jim si přijít na to, co chtějí vlastně. Což je docela vtipné, protože člověk by řekl, že ty nejúspěšnější organizace a značky by to měly vědět, proto jsou úspěšní. A často jsou to ty značky, které se málo kdy zastaví a hledí, kam by měly směřovat. Pořád někam běží. No a já jsem i díky scoutu zjistil, že je opravdu dobrý se někdy zastavit, naplánovat si, kam směřuje, ať už je to výprava, nebo tábor, nebo vůbec to, co se chceme snažit. A tím se snažím provádět i ty lidi v těch firmách. No to ostatně jsou další jako skupiny lidí, kteří potřebují s něčím někam provádět. A zajímavý na tom je to, a to je to, že se ukazuje, že oni si na mě často cení věcí, kterým se jim asi nedostává v tom korporátním prostředí nebo v tom prostředí, s kterým se setkávají běžně. A to je prostě jednoduše to, že dokážu někomu důvěřovat, že dokážu dát prostě věcem správný jméno, že se nebojím věcí, že se nebojím problémů, že si dokážu stoupnout a říct, tak takhle by to třeba nemělo být. Pojďme třeba najít novou cestu, kterou směřovat. No a to všechno, nebo k tomu všemu jsem dostal jako nějaký prostor to otestovat v malým skautském oddíle, relativně malým skautském oddíle na vesnici nedaleko Olomouce, kde jsem prostě od 18, 19 vedl oddíl, který měl nejdřív 30 lidí a pak 80. Což během těch let, kdy jsem chodil na vysokou školu, prostě na vysokou školu mi dalo velkou vysokou školu životní a time management a respektive a všechny ty různé věci kolem toho, takže tady jsem měl prostor dělat takovou jako experimentální laboratoř toho, co se jako hodí a nehodí dělat. Já tam jako furt cítím ještě trošičku rozpor, jo. Jedna teda jako z mých profesí je, že opravujem tiskárny, a takže se taky dostaneme do těch korporátů. Takže už tak máme trošku jako nakoukáno, kde je jaká ta kultura. Oni se k nám chovají vždycky slušně, protože když netiskne tiskárna, že jo, tak kdo tam přichází, tak to je jako spasitel. Takže to máme dobrý. K sobě se tam vždycky jako úplně slušně nechovají. A já vlastně nevím, ale jako jestli chtějí, jo, protože mně přijde, že v některých firmách ta kultura je postavená, a teď jak to říct slušně, jo, na to vlastně, že ten, co je dole, tak se bojí toho, co je jako nahoře, ten, co je nahoře, si vymýšlí práci, aby měl jako opodstatnění, a na tom je to jako celý postavený. Jo. A je to taky ta nejúspěšnější firma, jo, oni prostě, ty banky třeba tohleto, nebo ty farmaceutické jako společnosti, a takhle to jako funguje, a protože na těch výrobkách je na konci tak prostě velká přidaná hodnota, tak ono se to jako všechno uživí s těma jako večírkama a s tím vším, jo. Ale já nevím, jestli je tam jako vůbec touha to změnit, jako není to nějaká jako utopie, co děláš, ty tam přijdeš a řekneš jim jako důvěřujte si, prostě mějte se rádi, jo, a jako chtějí to vlastně, opravdu ve skutečnosti chtějí. Tak je to jako všude se najdou ostrovky té pozitivní deviace, i v těch organizacích, ať už jsou velký nebo malý, se najdou lidi, kteří chtějí. A jsou to lidi, kteří opravdu, jejich jediným zájmem není to, aby si prostě, jak by se řeklo slušně, plechovali zadek, jo, tím, že prostě, aby dělali takové rozhodnutí, nebo takové činnosti, nebo takové aktivity, na který jim nikdo nebude moc omlátit do hlavu nakonec. Tak takový lidi se najdou, kteří chtějí dělat ty věci správně, kteří chtějí lidem dávat důvěru, kteří chtějí věřit, odložit všechny ty štíty, které mají u sebe a prostě a jednoduše radostně spolupracovat. Takže dá se to a je to mravenčí práce a jediné, co já umím, je to, že proč ono člověk, když přijde a dává rady, tak to není jako opravování tiskáren, se vší úctou, protože všichni řeknou, ale ten člověk není z naší firmy, neví, o co jde. A jediné, co já dokážu dělat, že tím svým příkladem tam, tou spoluprácí, se snažím to napravit. Takže že pokud já budu spolupracovat, řekněme, ukázkově nebo v tomhle ohledu líp, tak je to nejvíc, co můžu udělat prostě pro to, aby se to změnilo tam. A za to ti ještě zaplatí? Jo. Tak to musí být velmi uspokojující. Tady ještě mezi námi je ještě jeden panelista, ten je úplně nejmladší, jmenuje se Ondřej, je ze Sdružení hasičů. On tady stojí s foťákem a jak jsem řekl, je úplně nejmladší. Ondrovi je 16 let.
a fotí takový krásný fotky, které jsme tady rozvěsili. Tady všechny ty fotky, které... Všechny nejsou, ne? Ne. Většina. Ty nepovedený, ne? 8 z těch 10. Tak, dobře. Tak 8 z 10. Ty fotky jsou teda moc povedené. A zachycujou aktivity, které dělá Združení hasičů. A Ondro, chtěl bys si k tomu, co jsi tady slyšel, dodat něco, co si prodělal hasičí, co tě nějakým způsobem formovalo? To, že fotíš, můžou za to hasiče? No, pojď tady před nás takhle. No, až pomáš, no. Tak, já jsem vlastně u hasičů už od malá. Rodiče jsou vedoucí mládeže, dvouhletí. Tudíž já už jsem od kočárku vyrůstal mezi hasiči vlastně. Člen jsem se stal papírově až po 6 let teda. Známe to, no. To je tak chudá. Musí říkat, že je to větě. A ocení jsem se nedostal u hasičů. To prostě tak nějak vyplynulo, no. No tak moment, tak jestli si jako... Dostal jsem se jednoho krásného dne k foťáku, začal jsem fotit. No a co si fotil hasiče, ne? Hasiče. Ale nejlepší. Ne. Hodně přírodu jsem teda fotil. A skončilo to tak, že jsem tehdy zavítal na Pragofest v Brnu. Byl to si akce s klubem Provincis. A tam jsem si to procházel. Narazil jsem na školu, na kterou teďka chodím, na Panskou. To je elektrotechnická průmyslová. To je střední průmyslová škola sdělovací techniky. No tak to je elektrotechnická. Je. Tak je skvělá. A náš obor filmová televizní tvorba. No, to je to. Čtyři obory máme. Jsme se rozšířili. Skoupili na dvě budovy. A tam mě oslovili. Já jsem byl osloven teda, pak jsem přišel na talentovky. Na talentovkách mi řekli, jo, odfotil jste to docela pěkně, tak my vás asi vezmeme. Takže jsem vlastně 2 měsíce čekal na to papírové potvrzení taky. A teďka jsem na Panský 2. rokem. A jsem teda spokojený, protože to kloubím s těma hasičima perfektně. Já jsem se přiznal, že mě když bylo těch 13, tak jediné, co jsem o hasičích věděl, že vždycky na těch vesnicích otevřou ty hasičárny, vydají ty pivní sety, ty lavičky teda, že jo, tu pípu a tam se prostě jako sedí a občas zahouká ta sirena a někam se jede. A to bylo do té doby, než jsem přišel jako v České radě prostřednictvím ligy a poznal jsem tedy hasiče, poznal jsem Moniku a účastnil jsem z těch akcí, tak najednou jsem viděl, že tam zatím ještě něco je, že to není jako tam takhle, když se dává nějaký hasičárny, ale že máte docela promyšlený program práce právě jako s dětma, s mladýma. Viděl jsem úplně ty přípravky, kdy i vlastně ty menší než ty 6letí tam tahají ty autíčka různý, že a tohleto, to bylo taky velmi inspirující. A co mě teda nejvíc na tom, řeknu skoro až dojímalo, no to zní kýčově, no, že to opravdu funguje. A že i v těch místech, kde žádná jiná náplň volného času není, právě třeba na těch menších městech nebo vesnicích, tak vždycky ty hasiči jsou. A o tom zájmu svědčí i ten obrovský nárůst, ten zájem bez dětí. Vždycky, když se bavím s Monikou, tak říká, nezvládám, to se prostě nedá, protože to. A na co ty nejradši pamatuješ ty činnosti, co jste jako s dětskama dělali, dneska už jsi tedy jako mladý muž, ale strávil si tím dětství. Co tě nejvíc motivoval, co tě nejvíc posouval? Byly to ty sportovní aktivity, nebo právě nějaký takový ty aktivity jako příroda, tábory, rozvíjení se třeba i v těch jiných věcech než těch sportovních? Prostě to bylo od každého něco. Není to jenom o tom běhání, jak tady na fotkách je vidět, s hadicí nebo s proudnicí. Je tam právě, že ty vycházky v přírodě, to všechno. Já osobně byl teda nejradši, když se dojel na ten závod. A teďka jsem třeba po plácnu 3-4 měsících viděl lidi, který jsem dlouho neviděl z jiného kraje, z jiného města, se kterýma se teda nemám možnost vídat. A to je třeba pro mě docela důležitý i teďka na závodech. Ale jak říkám, to mimo závodní činnost je široká a i pouhý to setkání se s těma dětskama každý týden je svým způsobem zážitek. No já bych možná teďko přišel rovnou k těm pedagogickým otázkám. Všichni pracujete s dětmi nebo s mladými lidmi.
Kdybychom byli na Moravě, tak jsou to všechno děcka, tady to musíme rozlišovat, protože v Praze jsou nějaký jako hranice. Tak ty děcka, se kterýma teda pracujeme, co máš pocit, že je jejich největší touhou? My jsme dokonce na to dělali na české děti a mládež nějaký výzkum asi před 10 lety a tam právě jsme se nějakého vzorku ptali, co je největší touhou. Tak schválně, jestli to, co bylo v tom výzkumu, se potká s tím, co identifikujete vy. Já jsem to nikomu neřekl, co bylo v tom výzkumu. Kdo ho zná, tak ho zná. Co si myslíš, že o čem nejvíc touží? Děti u hasičů? Rozhodně být hasičem, že? Ale... Dobře. Beru, co Fimce? Bejt Fimka, že ne? Taky jo. Já si myslím, že dneska je dost těžký i pro ty samotné děti a mladí lidi, teda, když to rozlišujeme, určit, po čem vlastně touží, protože dneska je takových podnětů zvenku a můžou lidi v podstatě jenom pasivně přijímat to, co jim servírováno, že je hrozně těžký se jako zastavit, zamyslet a říct si vlastně, no tohle je to, co chci já, nejenom někoho jakoby kopírovat nebo něco jenom pasivně přijímat. A já třeba myslím, že na Ince je skvělý to, že tam lidi můžou si zkusit strašně moc věcí a tím, že si můžu takhle osahat spoustu aktivit a vyzkoušet si, co je tak, jako, co by si jinde třeba neskusili, tak díky tomu můžou i objevit to, po čem vlastně touží, jestli se třeba tomu chtějí věnovat v budoucnu. To je takový jako marketing, já nejdřív se musí vytvořit ta potřeba, aby člověk dokázal potom rozpoznat, že ji skutečně má. Po čem touží debatéři? Debatéři, tak oni už to nejsou úplně děti, protože víc je to mládež. Chtějí být třeba politici nebo prezident? No, tak to jako chtějí taky. Ale já třeba, jakoby, co jsem vnímala jako já, když jsem byla debatér na gymnáziu debatéry, a že jsme se taky setkávali právě, protože turnaje debatní jsou takové, že se sjede vlastně celá republika, všichni debatéři z celé republiky se sjedou 4x do roka na jednom místě. A to je věc, kdy jsem měla jakoby možnost poznat lidi v mým věku z gymnázií vlastně z celé republiky a mohla jsem si porovnat, jak kam vlastně ty lidi na tom svém gymnáziu došli a jaký jsou vlastně ty naše gymnázia. A můžu říct, když odpovím na tvoji otázku, tak že mezi těma lidma jsou vlastně fakt různé zaměření a různé touhy, a jak přírodovědné, tak humanitní. Dobře. Po čem nejvíc touží? Po čem nejvíc touží děti? Nebo ty vedeš vlastně vzdělávací kurzy, že jo, ve skautu, tak možná se bavíme o těch, kteří už se rozhodli nějak zaměřit tu svou životní dráhu a pracovat pro ty ostatní. Jakou tam vidíš největší touhu u ní? Jako první věc musím říct, že to je otázka, kterou se pokládáme běžně a pořád dokola, po čem touží a snažím se to objevovat pořád dál. A ono se taky mění. A kdybych měl mít jednoduchou odpověď, tak to, co platí jako od dětí, nevím, od 7 do po děti do 20 let, tak z mého pohledu jsou to hlavně dvě věci. Je to někam patřit, ta touha prostě někde být. Jakkoliv to prostě může vypadat, že ty lidi teďka chtějí být spíš doma, nebo ty děti spíš doma, tak určitě to toho někam patří, s někým se potkávat. A druhá věc je se překonávat, něco zkoušet, zažít nějaké dobrodružství, rozkusit něco, co nám doma nedovolí, nebo na co bych si normálně nesáhl. A jako v té partě, o které jsem mluvil předtím, se tyhle věci prostě dělají úplně nejlíp. Překonávání různých překážek nebo něčeho, co bys prostě normálně nedělal. A máš na mysli spíš to překonávání jako těch překážek, které si sám jako stanovíš? Že jo, já to třeba je, to já mám třeba občas problém s některýma sportama. Já mám kamarádky, ty mají děti a teď oni chodí prostě jako do toho sportu, že jo. A teď tam se to posouvá naprosto, že to není překonávání jako rozvoj toho dítěte, ale je to prostě první, druhý, třetí, čtvrtý vypadává prostě. Kdo je čtvrtý, s tím už pracovat nebudem, protože my chceme jenom prvního, druhého, třetího, protože ten bude reprezentace, že jo. To je asi rozdíl, že jo, protože předpokládám, že ty mluvíš asi o tom stanovení si nějakých těch svých mantinů, kam se chci posunout, o překonání těch mantinů, nebo je tam i ta soutěživost? Je to určitě víc o tom stanovování si vlastní cíl. Na druhou stranu, jako
je potřeba si přiznat, že málo kdo ví. I já mám problém s tím se samo cíle doteď a plnit je, takže ono vždycky je dobrý mít prostě, ať už je to vzor, nebo prostě nějaký jemný názor jako ideálu, ke kterému může člověk směřovat a podle toho už jako sám si zvolíš pravidla, respektive sám si zvolíš tu cestu nahoru, ale prostě to jestli budeš jako totálně úspěšný, nebo prostě jestli budeš první nebo třetí a mistr republiky a mistr světa a moleta, to se nehraje, hraje se na to, jak se popasuješ se svojí vlastní výzvou. No. Co v Pioníru, nebo dneska už ve škole se asi dá říct, ty tvoje děti, co? No, já právě celou tu dobu, co tady mluví Libor, tak uvažuju, co bych tomu doplnila. Já jako nějakou dobu jsem vedla oddíly, v té době, co tak nějak jako chodím do práce, už na ty oddíly tolik času nezbývá, už jsou to jenom tábory, takže to nevidím tak jako intenzivně, ale co se vlastně line celou tou dobou, je, jako máš pravdu, potřeba někam patřit, nebýt sám, protože mám pocit, že oni, ty děti se cítí sami, maskují to různě, všelijak. Jsou drsní, nebo se snaží dát opičky, cokoliv jiného, ale ta spojitost je opravdu jako nebýt sám, být s někým, někam patřit a něco společně zažívat. A to si myslím, že je přesně to, co nejenom Pionýr, věřím tomu, že organizace tady to tím dětem dávají, ale být spolu společně, něco prožívat, někam dál se posunovat, zkoušet nové věci. Já už jako moc nemám co doplnit. Spíš jenom, že na začátku to je, že ty děti, ty malí 7-8 letí, co party, k nám šoubnou jejich rodiče, pojedeš na tábor a budeš 3 týdny v lese. A teď se nikdo moc neví, ani to dítě neví samo, co o tom má očekávat, my nevíme, co od něj máme očekávat. Ale tak asi, když se ho začneme pak vychovávat, tak ho nějak směřujeme, taky to záleží na těch vedoucích, čím se zabývají. A vlastně na konci je to vidět v těch povoláních, že jsou to, každý si bere to svoje, to, k čemu tíhne. Ať už to vidím u sebe, že jsem šel na techniku, nebo máme tam umělce, učitele, nebo dokonce právníky. A všichni leti jsou vedoucí Tomíku. Okay. No ten výzkum v podstatě identifikoval 2 základní touhy, které byly úplně nejsilnější. Bylo to prováděné na nějakém reprezentativním vzorku, takže to nebylo na těch našich organizacích. Byla to touha někam patřit a touha mít kamarády. Já myslím, že jste to přesně pojmenovali a že to jsou zřejmě hodnoty tak trvalé, že byly před 10 lety, budou dneska a budou zřejmě i v budoucnu. A pokud ty hodnoty budou, tak ty naše organizace mají smysl a existuje určitá naděje, že ten svět může být lepší, že k tomu třeba můžete přispět třeba. Můžu, ale jenom, já mám hrozný nutkání dodat jednu věc. Já jsem dělal právě sporty, které byly jako kompetitivnější, ať už... Jako výkonnostní, ne? No jasně, atletiku a fotbal a různý další věci a vůbec jsem nebyl neúspěšný, jo? A všechny ty... Takže mám srovnání a že to, o tom kamarádství, o kterém mluvíš, tak ta kvalita toho přátelství, který člověk naváže jako při tom překonávání sebe sama, ne ve smyslu toho doběhnu někam rychleji, tak je úplně jiná. Jo? To potom prostě ty vazby, které si člověk onese, jsou mnohem, mnohem pevnější, jsou to opravdu nejbližší lidi a nejenom ti, se kterými jsem společně jako prohrával nebo vyhrával fotbalový zápas. Je to prostě z mého pohledu naprosto nesrovnatelná věc. Mm-hmm. Já se omlouvám, že to, ale já jsem, je to prostě samozřejmě. Tak teď bych teda se zeptal Kateřiny, to už je jako nakonec tohoto bloku, jsme to všechno nestihli a to teď to musím jako zkrátit. A teď bych poprosil Kateřinu, která je ve funkci ministerstva, my to říkáme, nebo bychom spíš chtěli, aby to bylo ministerstvo vzdělávání, že? Aby to nebylo ministerstvo prostě školství, to si každý to mládeže, to ale vzdělávání. A my se cítíme být součástí toho vzdělávání. To, co tady zaznělo, si myslím, zapadá úplně přesně do této mozaiky a do tohoto světonázoru. A Kateřino, vy jste zodpovědná tady za vzdělávání.
Jakou máte vizi, jak by se z vaší pozice dalo pomoct těm dobrovolníkům, kteří s dětmi a s mladými lidmi pracují, ať už je to v organizacích, nebo ať už je to třeba nějaká práce dobrovolnická na ulici, o který ani nevíme. Přemýšlíte o tom? Je to pro vás důležité? Je to pro vás třeba stejně tak důležité jako sport? já se dívám pravidelně... Návodná otázka, říká sport, mi právnici. Já samozřejmě jsem moc ráda, jako, že jsem mohla takhle vyslechnout všechny vaše pocity. Jinak bych chtěla říct, že samozřejmě já také sama se cítím nejenom jako ministryně, ale především jako člověk, ku podivu. A samozřejmě tak, jak vy máte ty vaše osudy, tak já mám taky za sebou, takže určitě, co se týká mládežnických organizací, tak musím říct, že i já jakoby v tom svém osobním životě jsem měla vlastně nejsilnější pouta, ty nejsilnější prožitky, tak jak v rámci pioníru, jako a v rámci tady, my jsme tak říkali turistiáku nebo prostě turistického oddílu, tak v rámci sportu. A musím říct, že vlastně to semknutí, jako to přátelství, to kamarádství a že se spoleháme jeden na druhého, tak musím říct, že právě u té základní školy, protože tam právě byl ten turisták k tomu a ten školní sport, tak kdy frčel, že za mě za dinosaura, to všechno fungovalo, tak v tomto pohledu musím říct, že my máme hrozně silný pouto jakoby se spolužákama a spolužačkama ze základní školy. Jo? Právě protože jsme spolu nebyli jenom ve třídě, ale byli jsme spolu i v tom turistáku a sportovali jsme spolu a zažili jsme si ty prohry, vítězství, zklamání, zkrátka jsme se drželi. Dokonce to vůbec nebylo o známkách, to se trošku dostávám k odpovědi na tu otázku, protože zatímco ve známkách, ta naše třída teda musím říct až na pár jako výjimek nebyla nic moc, jo, jako, ale jsme byli jako odepsaný ve výkonnostním systému. Tak tady v tomhle, v těch dalších věcech, třeba jsme organizovali úplně dobrovolně divadlo, jo, jako pro menší děti a tak, tak tam jsme byli perfektní, i nás měli učitelé rádi a v podstatě doteďka na nás vzpomínají. A my hlavně doteďka máme skutečně spolu to silný pouto, že i když se sejdeme po x letech, jako v té základky, tak jsme prostě perfektní parťáci a fakt je to, jak kdyby jsme včera z té školy odešli. Jo. A musím říct, že teďka znovu zase kluci jako svolali sraz. Říkala teda, že to je po 25 letech, jako po ukončení základní školy, jo. Se mi zdá, že je nějaký divný, to je ale asi to je dobře spočítaný. Takže zrovna teďka právě za týden máme znovu setkání a musím říct, že si to vždycky uvědomím právě, když se takhle sejdeme, jak je to silný a myslím si, že to je silný právě díky tomu, že tam nešlo jenom o tu školu, o ty známky, o rámcový vzdělávací program, školní vzdělávací program, všechny možné programy a nějaký třeba i poměřování. Já se přiznám, že hodně nemám ráda jako ty elitní gymnázia, základní školy, jo, a teďka se žerou mezi sebou, kde lepší gymnázia, střední odborné školy, technické školy. Já si myslím, že skutečně je správný ten příměr, že asi by to mělo být ministerstvo vzdělávání, protože vzdělávání je mnohem silnější hodnota a samozřejmě si něco bereme z rodiny, něco se bereme od kamarádu, něco se bereme od učitele, od paní učitelky, tak jak je vlastně potkávám na té vzdělávací dráze. Hodně se bereme právě od těch, co nás provází právě mimo školu, v těch volnočasových aktivitách, v mládežnických aktivitách, ve sportu. Myslím si, že nám má smysl soutěžit, co je lepší, jako, ale zkrátka určitě je důležité, aby děti měly příležitost tohle zažít. A myslím si, že v té naší době, jak se soustředíme na ten výkon, že společnost se soustředí na výkon, vždycky jde vidět v té první řadě ty jakože nejlepší, podle toho teda, co zrovna ta společnost si myslí, jakože myslí, že je nejlepší. Teď se digitalizujeme, elektronizujeme, takže myslím si, že teď v této době je strašně důležité, aby jsme, když vyjdou děti ze školy, tak aby to hlavně byli lidé, jo? Spíš člověk s velkým Č, než ten jedničkář, protože o tom to není, nebo premiant, nebo absolvent elitního nějakého školského zařízení, které samo o sobě se teda za to prohlásí, ale aby to právě byly ti lidé zle, nebo s velkým člověk s velkým Č. A já si teda osobně myslím, že právě skrze hasiče, pioníry, imky, debatéry, jako junáky. Tenkej let teďko, jo. Tak určitě je to ta správná cesta. Chtěla bych, aby to skutečně bylo v ruku v ruce. A co se týká té konkrétní, bych řekla té operativní politiky, tak já se snažím nejenom samozřejmě směrem k mládežnickým organizacím, ale přiznám se, že
hodně se snažím teď víc starat o školní družiny nebo školní kluby, protože pro hodně dětí v podstatě ten odpolední čas vlastně může být využitý jako ve smyslu jejich talentů a možností, a, nebo taky může být nevyužitý, a pořád žijeme ve společnosti, kde opravdu hodně dětí, když se to třeba zdá k nevíře k někomu, ale skutečně třeba se nemůže dovolit, co by chtělo dělat, co ho baví. A je to kvůli tomu, že zkrátka rodina se to nemůže dovolit, a podotýkám, že to jsou rodiny jako rozhodně na nějak extrémně chudé, ale když mají 2-3 děti a ono se to nasčítá, tak určitě nemají třeba 100% možnost dělat to, co by je bavilo. Tak tím víc si vážím jak učitelů, kteří ve školách tohle dělají, bych řekla, na vrub. Vlastně samozřejmě dobře, že to baví, ale stejně bych chtěla, aby to prostě bylo lepší. A stejně tak si vážím dobrovolnické práce. Já vím, že samozřejmě většina vašich organizací v podstatě funguje na dobrovolnictví, a přiznám se, že jsem teda majitelkou, hrdou majitelkou trička, pomáhám, protože chci. A mi se to hrozně líbí, to heslo, jako se přiznám. Jo. Jo. Zjelo to věrohodně, jako na tom videu, opravdu. Ne, protože jako prostě, jo, já si říkám si nějak jako taky, jo, jako že už se už žábr na podlahu, jako a já si říkám, pomáhám, protože chci, jo, že. Mě to jako docela pomohlo, teda. A když jsme u té operativní politiky teda, tak jak by se tomu dalo pomoct? Jako, jo, když máte takhle teda tu moc, jo, tak... Asi, ale chytili jsme poslanca na ulici, je to dobře. Teď se byl projednávat... Takže to bude plus kolik, teda, nebo... A co se týká té operativní politiky, tak samozřejmě důležité je, aby mládežnické organizace... jinak, abych samozřejmě o nich víc mluvila, já to vím, že bych měla víc mluvit o... mládežnických organizacích. Mám pravidelno přispěvatele na Facebooku Zajíce. Bude ten Zajíc? On tam není tady, píše. Ale... Já, vždycky ale... píše, Zajíc píše, no dobře, ten spor. Ale co ty mládežnické organizace? Vždycky mám přesko jak Zajíc. Spousta lidí Zajíce zná. Takže já se s ním musím příště potkat. Víte, že Zajíc byl autorem toho... Zajíc mě drží ve střehu. Zajíc byl autorem... Zajíc byl autorem toho výzkumu o tom kamarádství, to dělal Zajíc. Ne, to je hezký, mi napadlo, jak jste debatovali bezpečí a uznání, což bylo trošku, vlastně bylo to stejné, co jste popisoval. Takže jednak mě hlídá Zajíc, takže jistota je... Ale to sledujete, je to dobrý, já to taky sleduju. Zajíc ještě jeho kolegyně jedna tam. A, je. Takže samozřejmě jednak přiznávám, že bych měla víc posledně mluvit i v tom veřejném prostoru o mládežnických organizacích. Ale asi co se týká toho systému, tak důležité je, aby v podstatě neformální vzdělávání nebo říkám, volnočasové aktivity, tak abychom lépe jakoby propojili školu se školníma družinama, se školními kluby, s mládežnickými organizacemi, se sportovními kluby. Samozřejmě tohle všechno si myslím, že si děti zaslouží, a hlavně si myslím, že to je budoucnost vzdělávání, abychom vlastně tohle dětem umožnili. Takže to určitě je ta vize, to můžu podepsat krví, že to tak budu dělat. Ale co se týká té operativy, tak určitě chci, aby vlastně ten rámec finančních prostředků pro mládežnické organizace, který je, skoro bych řekla, až opravdu velmi bagatelní oproti jiným částem rozpočtu, tak aby byl v těch následujících 3 letech, bych řekla, bezpečný, abyste věděli zkrátka, do čeho jdete. A taky si uvědomuji, a to mi musí tady kolega potvrdit, že já samozřejmě vím, kolik děláte práce a pro jaké množství dětí za, bych řekla, zlomkové finanční prostředky, a taky, že, a to se někdy vytrácí z toho sportu, že ten prvek dobrovolnictví, jo, není z mýho pohledu vnímán stejně mládežnickými organizacemi a stejně sportovními kluby, aspoň já teda mám takový pocit, a i když samozřejmě řada sportovních oddílů je také na tom jakoby postavená, tak řekněme, že mládežnické organizace víc propagují to dobrovolnictví jako princip. Jo, jako princip, a proto teda pomáhám, protože chci, takže to se mně líbilo. Tak. Takže co? Ještě k té operativní... Necháte si mě ještě na ať se ukážu. Moc děkujem za skrnutí. Já si myslím, že tam nějaká vize je. Že kdybych to měl shrnout do nějakých 3 slov, tak minimálně to propojování formálního neformálního vzdělávání jsem tam viděl. Ale to se přiznám, že se to moc nelíbí, jako to ten termín propojování formálního neformálního vzdělávání. To je jenom zkratka. No, já si myslím, že to není, já si myslím, že pomáhá, protože chce úplně mnohem lepší jakoby i směrem jakoby k veřejnosti. Jo, jako říct jakoby co chceme, jakoby a proč to patří jakoby k těm školám, proč to patří k tomu vzdělávání, jako k tomu, k těm hodnotám, jako co to je, protože
To si myslím, že by se mělo víc zdůraznit.